Tak borci, tak musel jsem trošku urychlit natáčení videa, protože po Decathlonu, Sumcovi a dalších mých prvotinách se strhla docela bouře a byla to sranda pozorovat, jak prostě Decathlon tuto rybářskou společnost celkem dobře rozděluje, ale je tam posun patrný, protože ze začátku všichni psali to na hovno a postupně jak přescházeli na levný koule a zjistili, že chytají, tak většinou v těch hejtech zůstali akorát takový ty skalní. TZN má tričko se značkou, koule za 5 kilo, má je ve slevě o 20%, jo, takže se říká testovací rybář. A samozřejmě bivak, že jo, a tyhle ty sračky a vaničku a podobně. No a jednotný poznávací znamení, dřepí s kaprem, teskně se mu dívá na hlavu a pak ho tahá za vosa, když ho pouští do vody, jo, aby se jakoby rozdejchal v uvozovkách. Ale ubejvají teda, jo, ubejvají tyhle ty hlasy, to jsou jenom skalní teda, který opravdu za každou cenu trvají na tom, že prostě Decathlon je šrot a tak dále, nějak zapomněli dodat, že to chytá, že tam to chytí všichni. Jo. Takže dobrý, vyzkoušel jsem Decathlon, bere. Funguje. Dneska budu točit víc videí, takže mi to bude trošku popřeskakovat. Jedno bude víc či méně o tom, jak udělat krmítkovou směs a krmnou směs a normální plavačku vychytání, pak budu nějak odpoledna zítra točit plavačku. Tuto teďkon první, co jsem začal, tak jsem začal vařit tady horkou konvici, protože budu vyrábět směs na plavačku a zároveň krmítkovou směs, ale jedno kolik si jich uděláte, ale je to celku funkční. Mám na to prostě řeky, ryby na to berou značně a hlavní takový, že jsem si připravil bič boží, víno australana na osalení šňůru a bude na štiku, jo. Ale to přijde čas. Jo, první bude plavačka, je tamhle ještě zašitá, takže no nic. Takže co potřebujeme na ten takový krmný základ? Poschovávám tyhle ty ingredience, jen vám pak ukážu. Potřebujeme pšenicu, trochu pšenice. Jo, ne moc. Potřebujeme řepku. Trochu řepky, jo. A fenikl nebo anís. Soused by vás obtěžoval to cirkule nahoře, tak jsem na dědině, že jo, jsem řepa klasická. A občas tady jedu z cirkulárku, no, takže takhle. Lepší to nebude. Takže nasypeme trochu feniklu. A přisypeme trochu té pšenice. To je takový jakoby krmný základ do toho, aby jsme to měli nějaké partikly, jo? Takže tam, kdo by to chtěl vědět přesně, kde jsou litry na tom. No nic, no tohle je dohromady asi 3/4 litru, jo, takže prostě jeden hrneček takovýhle řepky, jeden hrneček takovýhle pšenice a dvě lžíce feniklu. No a celý to zalejeme proucí vodou. Hele. Někdy, když mám ještě jako náladu, tak to dám do mikrovlnky, jo, ale to se mi dneska nechce. Ten fenikl domů dodá naprosto specifickou vůni, jako je můj tajný trik, to jsou keci, že jo, ale prostě to mě učil strejda ještě, když jsem byl malej kluk a chodili jsme pytlačit na prvák a na druhák a šindláku, tak prostě učil dělat šusku a jedno bylo na šuska, což je těsto z krupice. Už tehdy věděli, že to dobře chytá. No nic, takže teď to necháme bejt a ono se to nasákne tou vodou a to pak bude do té směsi, kterou vám ukážu. Jo, dobrý. Horkovar na konvice, pšenice tohleto. No.
Ale jak nám pěkně nabývá tamhle. Nabývá nám pěkně, jak se to nacucává, jo. To je přesně to, co potřebujeme. Je, takže přinesl jsem si ingredience na, na to, jak vám ukázat, jak udělat superový krmení, jak do krmičkový směsi, tak do normálního vnazení, na chytání na plavačku. A teďkon, co tu mám za ingredience? Pšeničnej šrot, jemně namletej. Pozor, může být klidně i kukuřičnej. Záleží na tom, jak chcete chytat. Jestli chcete chytat z... Na studené vodě, tak je lepší, když se, ta, když se to trošku rozsejpá, jo, šrot, pro ty, kdo neznají šrot. Klímku od AC/DC, AC/DC z Berlína, z koncertu, takže to je zvláštní podsta z Berlína, tak. Zajímavá, kdo chce, ale aby se to víc lepilo, tak tam dává pšeničnej nebo ječnej, ten se hezky lepí dohromady. Samozřejmě koupíte i v rybařině krmítkový směsi a podobně, jenže tohle je asi tak pětkrát, možná desetkrát levnější. Důležitý je nakoupit to někde zemědělský potřeby, jo, Babiš, jo, jako bude to levnější, no. A koupit si prostě 10 kg pšeničního, to je 80 korun, 10 kg, no 5 kg kukuřičního, to je nějaké 40 korun. A teď pozor, nedílnou součástí ingredience je hlína. Nejlépe z krtiny. Pozor, vynikající atraktor, kam se serují všechny ostatní věci. Jednak to nepůsobí tak hutně, jednak ta ryba to líp žere, mi to tak přijde. A jednak to proto uspoří náklady na celou směs. A další věc je, že pokud je to v krmítku, tak se to líp rozpadá a není to tak slepený prostě, jo, není tak slepený. A ještě hlína je bomba a traktor, to už vím od závodního chytání, když jsem byl malý kluk, tak prostě se používalo všude, jo. A poměr šrot, hlína zhruba 2:1, jo. Pokud byste chtěli chytat ve velkém proudu, tak tam je trošku problém, aby se to neodnesla voda, tak se může dávat jíl, ale já to nedělám, protože je to pracný. Prostě jíl se usuší, rozdrtí, nasype se do směsi a je to, jak prostě ty ryby to rozbíjejí, postupně rozbíjejí a je to. Takže čím asi začnu, takže to máme, tyhle dvě směsi, takže šrot a hlína, první. Druhá věc, mám tady ty tekutý játra, ty už pomalu choděj, ale to vůbec nevadí, jako jo. Mám tady glycerol a mám tady, máme už směs těch semínek, pěkně se to nacucalo, je to horký, ještě to zamícháme, hezky, no. A nic vyplavá nahoru, hezky. Tak, no to je, hele, to bych vám přál, tu vůni, jo. To je pecka, jo, jak to krásně voní. To si dneska šmáknete, kurvy, to si dneska šmáknete. Dobrý. Tak, tohle to je, takže tohle já mám na celý kýbl, jo, ale tady prostě dám takhle jednu žbíračku. Tohle ono, čím je tam víc těch semínek, tím to má tendenci pak rozpadávat. Dám žbíračku. Přeliju tam trochu tekutých jater. Jinak tekutý játra je na videu u mě na YouTube kanálu, tam si můžete kouknout, už to jeden borec mrkého pajcoval a natočil si tam, de facto to samý, akorát pod svou hlavičkou, jo. Takže ať mu to jezdí. Jo. Takže teď máme tekutý játra a tohle. Přidáme trochu glycerolu s konzervantem. V momentě, kdy tam dám trochu glycerolu s konzervantem, nebude mi ta svěst kvasit třeba 2-3 dny, jo. Prostě bude furt jako čerstvá. Takže to takhle, nemusí tam být. Jo, ale je to s tím trošku lepší, je to sladký. No. Takže dám hlínu. Že bych já si blbec vzal, čím to mám zamíchat. No. Necháme to s hlínou pěkně.
sakra, to voní jaká trojí knedličky, jo. Vah, kurva, co. Tak. A dáme tam šrot. Hotovo. Co se týká hutnosti a toho je tu voda ještě, takže můžeme si to namíchat, jako jak potřebujeme. Já si, že s tím za chvíli k vodě, tak s tím nebudu vymešit žádný velký kejkle. Nechám to takhle, jak to je, když tak si to u vody doředím nebo zahustím, ale vypadá to jakoby pěkně. S tou línou to směs hezky stmavne, nedělá takový bregl na tom dně a není tam tolik jako vidět, ale spíše cítit. Takže takhle je to hotový, máme kompletní směs do krmítka a nachytání na plavačku hotovou. V tuhle chvíli, pokud bychom tam nedávali ty tekuté složky, tak nám to vydrží neomezeně, když tam jsou tekuté složky, tak buď tam dá ten konzervan, vydrží to klidně týden, neskazí se to a nekvasí to, anebo to zamrazit, když to chcete na díl, jo. Je to takhle, hele, jo. Hezky to voní, fakt hezky voní, jo. No, tak takhle je to, jak to máme. No, tak teď to je turbo teda. Takhle to je fakt turbo. A na závěr všeho teda, a to dáváme těsně před chytáním, nedílná součást, jo, masáci. Bez nich to nestojí za nic, jo, nebo nestojí. Masáci, prostě červy, přidáme se do toho trošku, oni to pěkně rozbůrávají a je to nedílná součást jako normálního chytání, pokud chceme chytat na krmítkovou směs, tak prostě jako jo. Dobré. Zase jsme natočili nějaký pamflet. Hezká směs, tmavá, když se zmačkne, tak drží. Jo, pokud chceme, aby nám krmila víc udna, uděláme ji trošku lepivější, to znamená víc vody, aby padla a rozpustila se. A pokud ji chceme, aby byla do stojaté vody, tak aby dopadla a rozpadla se na hladině a tvořila prostě mrak, který dopadá na dno, jo, prostě. Takže tak, no. Ta jecka, dejte mi palce dneska, uvidíme, se někdo můžeme prdeme. Tak borci, právě se chystám na to, abych vám ukázal, jak si míchám krmení, tak chvilku půjdu na plavačku, tak jak chytám na plavačku, jak si míchám krmení, jo, takže tady mám trochu vody, trochu glycerolu s konzervantem a s játrama, zbytek ze včerejška, trochu červu a směs, kterou jsem ukazoval. Tak, nejdřív naleju glycerol. Tak, dobrý. Pak dám trochu vody. Vanději takhle míchám. Mám už od spoda to krmení mokrý, nemusím se pak s ním jako srať. Tohle kombinace pouze šrot a hlína. Pšeničnej šrot a hlína. Takže rozměrujeme hlínu, promícháme, aby jsme dostali nějakou tu konzistenci, uvidíme, co nám vznikne. A první, co začínáme na rybách dělat, vždycky, když chceme chytat na plovku nebo na cokoliv jiného, kde vnadíme, tak první rozděláme krmení, naházíme ho do vody a až teprve poté začínáme montovat pruty a podobně. Protože zhruba tu půl hodinu, ještě všechno sestavíme, tak to krmení má čas na to začít působit a lákat a atraktovat ryby. Tak, máme vodu, ještě málo vody. Tak zamícháme pěkně,
a dostaneme to nějaký konzistence, která se bude začnout lepit. Uděláme koule. Uděláme nějaký předběžný koule, zhruba téhle velikosti. A já si je naházím takhle za loď. Tam pak budu chytat. Tohle ještě trošku víc promísím, nechám to spojit. Přidám ještě trochu vody a pak rozdělám vlastně v téhle vodě, rozdělám takový šlem a ten pustím jako lákavý mrak, aby jel dál po proudu. No, nic na tom není, to je celý. To je všecko. Bovka, vole.